V noci ze soboty 9. na neděli 10. prosince se tradičně v České republice mění jízdní řády veřejné dopravy. Týká se to jak vlaků, tak také městské hromadné dopravy a regionální autobusové dopravy v celé České republice. Mezi změny význích jízdních řádech vlaků patří například zprovození stanice Praha Rajská zahrada nebo omezení na lince S7, kde dojde ke zkrácení zhruba poloviny spojů o úsek Praha hlavní nádraží až Praha Smíchov. Linka S65 pak bude v tomto úseku úplně zrušena. Naší prioritou je zajištění bezpečné, funkční a dostatečně kapacitní železniční dopravy. Bohužel vzhledem k výsledku měření na mostě bylo nutné zavést značná omezení provozu. Nepotěšíme zejména cestující na západ od Prahy, ale chceme-li zajistit jejich bezpečnost, nemáme jinou možnost. Ke změnám ale dojde i v autobusové dopravě. Konkrétně dojde k integraci MHD v příbramy nebo zavedení projektu tzv. čtyřmezí, který zahrnuje propojení několika dopravních integrovaných systémů. Díky tomu dojde ke změně na řadě linek ve středočeském kraji. Podrobnosti o změnách a také nové jízdní řády cestující v rámci drážní dopravy naleznou na webu zprávy železnic. V případě pražské integrované dopravy na jejich webu PCZ. Právě pražská integrovaná doprava navíc také dlouhodobě vydává tištěnou podobu jízdních řádů vlaků, k jsou na jejich infocentrech nebo pokladních přepážkách českých drah. Michal Maklé, redakce Metrobus.